went a little like this. And twist. Ahoj, vítám vás opět u našeho turistického pořadu a dneska jsem v mece českého turismu. Je to tady krásný, mají to tady v názvu, krásná lípa, mají tady pivovar, mají tady originální pekárnu, mají tady čokoládovnu, ale co je hlavní, za mnou je tady dům Českého Švýcarska. Krásná lípa je v podstatě startem do Národního parku České Švýcarsko, tak se pojďte podívat. Krásnou lípu najdete na severu Čech jen pár kilometrů od Děčína. První písemná zmínka o městě sahá až do roku 1361, kdy tehdy ves byla zřejmě široko daleko jediným sídlištěm. Městem se Krásná lípa stala v roce 1870 a kromě současného rozmachu turismu tu najdete také historické skvosty. Tak například tento barokní kostel svaté Máří Magdalény tu stojí od roku 1754. A přímo na náměstí najdete nejstarší dochovaný dům z roku 1729, který více než 100 let využívali felčaři a ranhojiči. Oko návštěvníka určitě upoutá novorenesanční budova radnice z roku 1900, která byla kdysi spořitelnou. Ve městě se každoročně setkávají také milovníci motocyklů Čechie Bemerland, což byly v minulosti vysmívané stroje, které dnes mají milionovou hodnotu. Děkuju, to je vaše. Ano, to je můj. Já bych se chtěl zeptat, tady ta motorka má v současné době hodnotu 1 000 000 korun. Proč se tomu letí, říkalo, vysmívaný stroj? No, vysmívaný, no. Protože je to rarita, především. Naprosto se liší od všech motocyklů na světě vyráběný. Je vyráběn jako 3 sedadový motocykl. To nebyly, že? Byly loďky k tomu, nebo... Vyráběl se... Začal pan Líbiš, začal ve 25. roce a skončila výroba v 38. těsně před válkou, kdy mu byla výroba zakázána. Kolik takovýchto motorek jezdí po světě? No, sešlo se nás 35, ale říká se, dokumentace byla zničená, možná záměrně, a říká se, že by jich tak mělo být kolem 50. Vyrobili jich do 1000 kusů. Dobře, co má tady ta motorka společného s krásnou lípou? No, pan Líbiš se narodil sice v Rumburku, ale tady měl rodiče, bydlel. Aha. Vyučil se potom ve Wandsdorfu a tady začal motorky vyrábět, i nejstarší v tom 27. roce. Potom za pomoci pana továrníka Hilleho se přestěhovali do Kunratic, kde se výroba potom rozdělila. Jo, a ten pán má tamhle, koukám, pamětní desku, no. Je to tak? Tady na náměstí v krásné lípě, ale já už začínám něco cítit dobrýho. Tak já jdu. Díky moc, dejte se, nashledanou. Dobrý den. Vy tady máte dobrota, samý diplomy, tady uznání. Máte tady něco speciálního? Všechno. Všechno? Třeba šparková placka. Co to vidím diplom tady? Soutěže, pak smetanovej koláček, ty už jsou ale prodaný, protože jsou dobrý. Takže jinak je to všechno domácí. Ochutnám tu placku. Dáte si jednu? Jednu. Chcete do ruky nebo do pitky? Do ruky, tady to je. Super. A slyšel jsem, že tady na náměstí se vyrábí čokoláda. No, to máme taky tady nově, přes náměstí, takže má to občanské sdružení CEDR a mají tam svůj výrobnu přímo domácí čokolády. Máme na podi. Tak já díky. Naschledanou. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Čokoládové bombony. Vlastnoruční výroba. Vlastnoruční výroba. Hořké mléčné víle. S náplně nebo bez náplně. Můžu ochutnat? Ano. Bábovičku. Bábovičku mléčnou. Malinká bábovička. Kažte. Je to dobrý. Kolik tady zaměstnáváte lidí?
4 plus 3 postižené. Mm-hmm. A to je tady, kde na nás ještě pivou a jsou provají. Ano. Takže... Tamhle. Tam? Ano. Takže tohle je pro ženský a my chlapi jdeme na pivo. Od čokolády jsem konečně na pivu, jsem přímo na náměstí v budově Křinického pivovaru. Tradice pivovarnictví v Krásné Lípě skončila v roce 1960, kdy komunisti zbourali pivovar, ale v roce 2013 je tady novej soukromý pivovar a tohle je sládek, takovýhle mladej. Prej jsi borec, prej paříš pivo jako křem. Jestli se to říká. Jsi zbytečně skromnej, prej fakt je výborný a řekni mi, chystáš nějaký speciální na léto. Nakuřovaný, nakuřovanou 14 a vídeňský ležák. Vídeňský ležák, to je pivo se šláčkou? To není pivo se šláčkou, je to pivo z jiných sladů než z kozenského. Tak, v tuto chvíli jsme mohli ochutnat ten tvůj zázrak, ale ještě předtím se ptám, co je to za druhu, tedy to, ten pivovar? Dřívější předělaný zájezdní hostinec. Jasně, tak teď už jdeme na to pivo, ne? A tak na zdraví. Já pak je dobrý, ale... Krásná Lípa nabízí lidem vše potřebné. Ve městě najdete základní i mateřskou školu, kulturní dům, fotbalové hřiště i sportovní areál Českého Švýcarska s tenisovými kurty, tělocvičnou, nechybí ani dětské hřiště, víceúčelové a beachvolejbalové hřiště, lezecká stěna či minigolf. Krásný Lípě je všechno krásný. Mají tady krásný sportovní areál. Jak je využíván, pane starosto? Tak myslím, že přes sezonu hodně a hodně návštěvníky Českého Švýcarska, prvněž to bylo hodně dělaný, ale i místními a lidmi z regionu. Ale ten provoz je celoroční. Nakupovací hala, která je tady vlastně za náma, nebo sportovní hala, tak je využívaná celý rok. Je to úplně nový, ale vím, dozvěděl jsem se, že z toho rychá historie Krásný Lípě. Jo, tak tady vlastně v tom té budově, kde dneska je restaurace, tak vlastně to je budova, kde se vyrobila první Čechie Bemerland, ta zlatá motorka. Takže bylo na co navazovat a my jsme ten celý areál jenom v hodnotě 55 milionů vlastně tady vytvořili, nově udělali, ale navazuje to na to, co už tady předtím bylo. Co by je sport? Občas si jdu zahrát tenis, občas minigolf, občas něco dalšího a občas jezdím na kole. Tak a to se mi hodí. Já vím, že dneska se otevírá turistická sezóna v Krásné Lípě a je taková cyklotrasa, taková cyklovýštka naplánovaná. Vy pojedete taky? Jedu i dneska, jindy jezdím na normálním kole, dneska využiju elektrokolo, abych vlastně tu cestu zpátky, je to do kopce, tak abych to zkusil, jak se to vozí na elektrokole. No tak to je dobrý teda, jedině já mám normální kole, jinak všichni ostatní se povezou na elektrokole. Takže se tam sejdeme, na té výšce. Dobře, já pojedu pěkně na zpátek s elektrokole. No já budu makat. Přátelé, ale ještě předtím, než pojedeme na kole, se pojďme podívat do toho hlavního, do domu Českého Švýcarska. Tak a jsem na místě, kde se všechno dozvíme. Jsem v domě Českého Švýcarska a tady ví všechno. Dobrý den. Dobrý den. Tak co všechno tady víte? U nás se dozvíte kompletní turistické informace, kam na výlet, co je důležité navštívit v Českém Švýcarsku, kam se prostě podívat a současně vás pozveme, než vůbec vyrazíte do přírody, do takového imaginárního světa naší expozice, kde si můžete všechno osahat, vyposlechnout a pustit si třeba film a dozvědět se absolutně všechny informace o Národním parku České Švýcarsko. Tak jdeme na to, jdeme osahávat. A nějaký balón letejčí. Ano, my se takhle můžeme proletět nad krajinou Českosaského Švýcarska a když letíme, tak určitý okamžik, když zatáhneme za modrou úkytku, tak se vlastně sneseme zpátky na zem do toho místa, kde chceme přistát. Já jsem přistál právě teď na Pravčický bráně, koukám. Ano, ano. A zároveň se dozvídáme zajímavé informace o historii současnosti. Tak tohle znám, no prostě přesně to je sklářská pec, ale nějaká starší taková.
Je to starší pec a je to v podstatě nový exponát, který představuje historii sklářství tady v severních Čechách. Je to úplná novinka, současně se můžete podívat na film, který si spustíte s tlačením tohoto jednoduchého tlačítka na druhé straně expozice. Tamhle vidím ale kinosál. Ano, je to kinosál, to je taková třešnička na dortu. Po shlédnutí celé expozice se posadíte v klidu do našeho kinosálu, kde se 20 minut necháte unášet krásným filmem a je to opravdu jedna z nejhezčích zážitků tady v expozici. Můžu vás pozvat do kina? Ano, budu ráda. Tak jak se vám to líbilo? Je to hezký. Hezký, že jo? No, tak mám to za sebou. My jsme spolu poprvé v kině. Nebylo to špatný. A určitě ne. A já bych se teď potřeboval ubytovat. Tak pro vás mám velice zajímavý tip. Hned vedle vašeho domu Českého Švýcarska je úplně nový Lipa Resort, kde jsou všechny kategorie úrovně ubytování, takže se můžete vybrat, co vám bude vyhovovat. Tak jo. Apart hotel Lipa najdete přímo na náměstí v krásné Lípě. Celý objekt je nekuřácký a ubytovat se můžete v jedno i dvoulůžkových pokojích. Resort nabízí také dvouložnicové apartmány různých velikostí. Součástí resortu je kavárna a restaurace, kde se konají výstavy, rauty, svatby či jiné oslavy. V horním patře je umístěno fitness centrum, spinning, masáže, horizontální solárium, sauna a v objektu je také bowling. Já právě obývám v Lipa Resortu v místní restauraci s panem ředitelem. Dostal jsem na vás tip vedle domě Českého Švýcarska. A musím říct, výborně tady vaříte. No, děkuji za pochvalu. Je to pro nás čest. Dal jste si hovězí líčka. Dělal jste velmi dobře. To je naše místní specialita. Jinak, co bych vám mohl říct o tom resortu jako takovým, pokud by vás to zajímalo. My tady vlastně dneska, když se podíváte kolem dokola, vlastně dneska je to 5 domů. Jsme vlastně pro všechny cenové kategorie, máme apartmány v luxusní výbavě v kategorii 4 hvězdiček, máme penzion, kde právě jíme teď v kategorii 3 hvězdiček, máme za námi hostel, který vidíte tady za mnou, v kategorii 2 hvězdiček. Upozorňuji, že třeba i ten hostel v té kategorii 2 hvězdiček má na každém pokoji plazmovou televizi. Asi si dovedete představit, co vás čeká v apart hotelu, který má 4 hvězdičky. Tam se budeme podívat. To určitě se chci podívat, ale zajímá mě ten hostel s plazmovou televizí. Kolik stojí noc v sezóně? Mezi 400 až 500 korunami za noc. Tak to je celkem slušný, přátelé. Sem přijeďte. A tady odsaď můžete podnikat výlety do celého českého, saského, švýcarska. Tak jsme tady spolu na kole, jak jsme si řekli, ve sportareálu. Pane starosto, co byste doporučil návštěvníkům krásné Lípy? Je tady spoustu zajímavých věcí pro pěší. Jednak tady začíná přímo na náměstí naučná, Keglerova naučná cesta Krásnolipském. A pro ty pěší je tady hodně věcí. Ale samozřejmě se dá jezdit na kole, nejenom po Českém Švýcarsku, ale zajímavá trasa je do Saského Švýcarska, což je podél ty Jiříčky Třinice stále z kopce až vlastně do Báčandou Klaby například. Tak my něco podobného dneska absolvujeme spolu. Je to tak? Akorát, že my na elektrokolech a pojedeme hezky do kopce zpátky pomocí elektropohony. No jo, ale mi to asi víc sluší. Ano, tak jdem na to. Jdeme na to. Tak co, viděli jste to sami, krásná Lípa je úplně báječná.
Kdybyste chtěli vidět víc, mrkněte se na tyhle webovky a my se určitě do Českého Švýcarska vrátíme. Ahoj, jedu. Nezastavujeme, nebereme.